Svátek Yom HaShoah se slaví 27. Nisanu. Letos 27. Nisan připadá na 27. dubna a my si připomínáme v tento den oběti holokaustu, neboli také Shoah, a připomínáme si také hrdinství těch, kteří povstali ve varšavském getu proti nacistické zlovůli. Neměli moc co ztratit, ale mohli ztratit hrdost. A jejich hrdost zůstala symbolem právě pro tento den. Den, který je symbolizován jako den hrdinství a boje proti holokaustu, proti zlovůli nacismu. Herta Neubachová, narozena 1926, Piasky, zavražděna. Hanuš Silbršic, narozen 1903, Osvětím, zavražděn. Hermína Strasbergerová, narozena 1860, Terezín, zavražděna. Františka Ungerová, narozena 1880, Treblinka, zavražděna. Alfred Feelgood, narozen 1892, Dachau, zavražděn. Max Weiss, narozen 1907, Osvětím, zavražděn. Max Suchařípa, narozen 1902, Osvětím, zavražděn. Karl Schulz, narozen 1896, Osvětím, zavražděn. Pavel Rosenfeld, narozen 1895, Baranoviči, zavražděn. Kateřina Riesenfeldová, narozena 1890, Osvětím, zavražděna. Rosalia Reichmannová, narozena 1878, zavražděna. Artur Reiner, narozen 1877, zavražděn. Stella Rachel Riesenfeldová, narozena 1917, zavražděna. Karl Sachs, narozen 1927, zavražděn. Alois Price, narozen 1887, zavražděn. Leo Price, narozen 1882, zavražděn. Hans Redlich, narozen 1905, Auschwitz, zavražděn. Walter Laich, narozen 1913, zavražděn. Miriam Reichová, narozena 1885, zavražděna. Artur Reich, narozen 1878, zavražděn. Gréta Pišková, narozena 1914, Auschwitz, zavražděna. Joffie Millerová, narozena 1860, zavražděna. Jindra Weissová, narozena 1915, zavražděna. Johanna Weisskopfová, narozena 1884, zavražděna. Edith Cyril Weisskopfová, narozena 1909, zavražděna. Ela Westová, narozená 1886, zavražděna. Regina Šternová, narozená 1864, zavražděna. Eugen Stern, narozen 1898, zavražděn. Leo Stránský, narozen 1892, zavražděn. Zdeněk Stránský, narozen 1926, zavražděn. Maria Sára Štajnová, narozena 1866, zavražděna v Auschwitzu. Gertruda Tannenbaumová, narozena 1914, zavražděna v Auschwitzu. Eliezer Schäfer, narozen 1919, zavražděn. Lotte Steinerová, narozena 1926, zavražděna.
Greta Simková, narozena 1904, zavražděna. Salomon Salo Spieler, narozen 1884, zavražděn. Paula Spielerová, narozena 1892, zavražděna. Erika Spielerová, narozena 1934, zavražděna. Sofie Špicová, narozena 1914, zavražděna. Margareta Švarcová, narozena 1889, zavražděna. Karola Ziegelbaumová, narozena 1889, zavražděna. Leopold Silbrschitz, narozen 1900, zavražděn. Maria Sára Steinová, narozena 1866, zavražděna v Auschwitzu. Roland Stressler, narozen 1886, zavražděn. Gertruda Tannenbaumová, narozena 1914, zavražděna v Auschwitzu. Aurelie Tauberová, narozena 1877, zavražděna. Elza Tintnerová, narozena 1905, zavražděna. Gertruda Turtutalbová, narozena 1904, zavražděna. Malvína Vachsová Goldschmidová, narozena 1870, zavražděna. Emma Weiglová, narozena 1885, zavražděna. Elza Weiglová, narozena 1889, zavražděna. Max Weiberger, narozen 1892, zavražděn. Olga Weinbergerová, narozena 1900, zavražděna. Berta Weinblumová, narozena 1884, zavražděna. Erna Weinsteinová, narozena 1897, zavražděna. Pavlína Benfeldová, narozena 1863, Terezín Treblinka, zavražděna. Arnold Bittner, narozen 1875, Mauthausen, zavražděn. Leo Glick, narozen 1878, Terezín Osvětim, zavražděn. Arthur Gross, narozen 1876, Mauthausen, zavražděn. Olga Grinbalvumová, narozena 1874, Terezín Osvětim, zavražděna. Mína Knepfmacherová, narozena 1866, Terezín Treblinka, zavražděna. Joffie Millerová, narozena 1860, Terezín Treblinka, zavražděna. Roland Strausler, narozen 1886, Terezín Osvětim, zavražděn. Dominik Eisinger, narozen 1870, Terezín Osvětim, zavražděn. Bedřich Grosser, narozen 1900, Terezín Osvětim, Dachau, zavražděn. Adéla Hanzelová, narozena 1920, Terezín Osvětim, zavražděna. Olga Hechtová, narozena 1876, Terezín, zavražděna. Alexander Herzka, narozen 1862, Terezín, zavražděn. Maria Hollanderová, narozena 1897, Terezín, Riga, Studhof, zavražděna. Friederike Lahocky, narozena 1900, Terezín, Osvětim, zavražděna. Marie Lamplová, narozena 1902, Terezín, Treblinka, zavražděna. Bedřich Maj, narozen 1846, Terezín, zavražděn. Oskar Meitner, narozen 1923, Terezín, Izbica, zavražděna.